Dobrý den, dámy a pánové. Dnes se spolu podíváme na to, co můžete najít v české přírodě nebo v přírodě, v krajině. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com. Tak, první, co tady vidíme, je krajina. Co to je krajina? Krajina je jako část přírody, část země, kterou vidíte okolo sebe. Může být rovina, nebo tam můžou být kopce, jako tady, nebo tam můžou být hory. Takže můžete říct, že v okolí města je krásná krajina. Kopec, to je, když není země rovná, ale když musíte jít nahoru. Na kopci v Česku můžete často vidět buď nějaký hrad, anebo tohle je asi rozhledna. Když vyjdete na rozhlednu, tak budete mít krásný výhled. Můžete okolo sebe vidět větší část krajiny, než když jste dole na zemi. A taková rozhledna v Praze je například na Petříně. Petřín je kopec. Hory jsou takové velmi vysoké kopce. Nejvyšší hory v České republice jsou Krkonoše. A úplně nejvyšší jedna hora v České republice se jmenuje Sněžka a měří 1600 metrů. Takže nemáme v Česku tak vysoké hory, jako jsou například Alpy anebo na Slovensku Tatry. Naše hory obvykle nevypadají tak jako tyhle na obrázku. Jsou takové nižší a je na nich více zeleně. Nejsou to jenom skály. A když je vedle sebe mnoho hor, tak tomu říkáme pohoří. Sopka, to je taková hora, která má kráter a z toho kráteru, když sopka vybuchne, jde potom kouř, ale taky láva. V Česku nemáme činné sopky, aktivní sopky, neboli vulkány, ale například v Itálii mají nebo na Islandu. O skále už jsem mluvila. Skála je taková hora, na které není půda, není tam hlína a nejsou tam moc rostliny nebo stromy. Skála je vlastně takový velký kámen. Kámen nebo možná nerost je neživá část přírody. Ve skále nebo v hoře pod zemí se může nacházet jeskyně. To je taková díra, kde asi teče nějaká voda a na stěnách můžou být krápníky. To je taková vápencová výzdoba jeskyní. Když se vrátíme zpátky na zem, tak v Česku můžete vidět louky. Louky jsou taková travnatá místa, takže to je místo, kde roste tráva, kde člověk nepěstuje nějakou zeleninu nebo obilí, ale můžou tam být ovce nebo kozy nebo koně a to, co vidíme tady, to je bažant. A tohle to je kupa nebo kupka sena. Seno to je tráva, která je suchá.
Seno můžete používat jako krmení pro zvířata, pro králíky, pro krávy a jiné býložravce, to znamená zvířata, která nežerou jiná zvířata, ale jedí rostliny. Květina to je rostlina, která kvete, má nějaký květ. Hovorově taky můžeme říkat kytka. Takže květ, tady to je stonek a na stonku nebo dole můžou být nějaké lístky, listy. Rostlina je tedy slovo takové obecné. Rostlina může být květina, ale také nemusí mít květy, může mít jenom listy. Rozlišujeme v přírodě živočichy, zvířata a rostliny. Část, kde lidé něco pěstují, se nazývá pole. Pěstovat můžeme také stromy a tam, kde jsou stromy, tam, kde jsou jenom stromy, tomu říkáme zahrada nebo sad. A na poli můžete pěstovat pšenici, kukuřici, ale i jiné rostliny zemědělské, i jiné plodiny. A tady vidíme člověka na traktoru, který to pole obdělává. V české krajině taky můžete najít rybníky. Rybníky jsou nádrže, vodní nádrže, ve kterých se chovají ryby, například kapři. Ale možná mají rybníky také jinou funkci. A v létě se v rybníce můžete vykoupat. To, co je zde, to je molo a tohle je stavidlo. Tam můžete vypustit vodu z rybníka. A okraj rybníka se nazývá břeh. A tento typ trávy u rybníka to je rákosí. Další místo, kde je voda, kde voda teče, to je řeka. Nejznámější řeka v Česku je asi Vltava. Vltava teče v Praze, ale největší řeka je asi Labe. Labe ovšem není jenom v Česku. Labe teče dál do Německa. V České republice je nejdelší Vltava, ale celkově je delší Labe než Vltava. Toto je břeh řeky a přes řeku může být postavený most. Tam, kde řeka začíná, to je pramen řeky a tam, kde řeka končí, to je ústí řeky. A tady máme pramen. A pramen může být také léčivý, například v lázních je léčivá voda, takže tam lidé můžou tu vodu pít. Můžou ji pít, protože u pramene je voda obvykle čistá. Ale je otázka, jestli dnes i ta voda, která teče ze země, není znečištěná. Na řece také můžete najít vodopád. Vidíte, že jméno je logické. Je to místo, kde voda padá z výšky dolů. Vodopády uvidíte častěji někde v horách, ve skalách. Takže na Vltavě v Praze asi ne. Známé jsou například Niagarské vodopády, ale ty jsou v USA, ty nejsou v Česku.
V Česku také nemáme moře nebo oceán. V moři je slaná voda. Češi rádi jezdí na dovolenou k moři. To, co tady vidíme, to je pláž. Je to asi písečná pláž. Je tam písek. A člověk sedí na dece nebo na ručníku a má nad sebou slunečník. Možná se opaluje, ale možná nechce být opálený a chrání svoji kůži. A zde vidíme racka a tady tomu se říká windsurfing. Tady na tom moři nejsou vlny, to moře je klidné. V moři, ale také v řece nebo v jezeře, v rybníce, můžeme najít ostrov. Ostrov je kus země, okolo kterého, kolem dokola, je všude voda. Například Robinson Crusoe byl člověk, který žil na ostrově. Jeho loď ztroskotala a on potom se musel sám nějak živit a přežít na ostrově. Něco, co v Česku taky nemáme, jsou pouště. Největší poušť světa je Sahara. A Sahara je písečná poušť. To znamená, že tam je písek, jsou tam písečné duny. Je tam velké horko přes den, ale slyšela jsem, že v noci je tam velká zima. Tam, kde v poušti je život, kde je voda, tomu se říká oáza. A tohle to jsou pravděpodobně nějaké palmy. A teď zpátky k nám. Když se podíváte nahoru, nad sebe, jste venku v přírodě, tak to, co nad sebou vidíte, to je obloha. Nebo taky můžeme říct, že je to nebe. A zde vidíme, že na tom nebi je mrak a letí tady letadlo a zanechává za sebou stopu. Na nebi svítí slunce. Když svítí slunce, je pravděpodobně teplo, ale může být i horko. A tento chlapec si zakrývá oči. Je dobré před sluncem svoje oči chránit, například brýlemi. V noci na nebi nevidíme slunce, ale vidíme tam měsíc. Když je měsíc takový plný, celý, kulatý, říkáme tomu úplněk. Ještě existuje jedno jméno pro měsíc, je to takové poetické a to je luna. Na nebi můžete také vidět duhu. Duha je takový barevný most. I když nevidíte vždycky úplně celou duhu, kdy můžete vidět duhu? Když prší, ale taky svítí slunce. Kromě luk a polí se v Česku nachází mnoho lesů. Můžete tady najít hodně lesů. Toto je jehličnan, ale někdy jsou lesy taky listnaté, takže lesy můžou být listnaté anebo jehličnaté, anebo smíšené, když je tam mix. To, co vidíme v lese, to jsou stromy. Strom je rostlina, která má dřevěný kmen a větve a na nich potom rostou listy. A když strom pokácíme nebo když spadne,
tak to, co po něm zůstane, jestli tam takhle něco zůstane v zemi, tak to je pařez. Tento strom roste na louce a je listnatý. Další rostliny, které rostou v lese, jsou houby. Houby můžou být jedlé, ty můžeme jíst a nemáme z toho problémy, anebo nejedlé, nejsou dobré, není dobré je jíst, ale nebudeme z toho mít asi tak velké problémy. A potom jsou houby jedovaté. Například taková houba, která má červený klobouk, to je muchomůrka a ty nesmíte jíst, protože byste se mohli otrávit. Takže klobouk houby a noha houby. Lidé v Česku houby rádi sbírají, ale musíte dávat pozor, jestli houby opravdu dobře znáte. V lese nebo někde v přírodě můžete také najít mraveniště. To je taková hromada, taková kupa, takový malý kopec, ve kterém žijou mravenci. Mravenci jsou velmi pracovití, žije jich spolu na jednom místě velmi mnoho, ale můžou vás také kousnout nebo štípnout. Takže zvíře to je obecné slovo pro živočichy, jako jsou mravenci, ptáci a další. Tohle zvíře, které vidíte tady, které žije v lese, to je jelen. Jelen má na hlavě takové velké parohy. Když je starý, ty parohy jsou velké. Další zvíře, které můžete vidět v přírodě, je pták. To je zvíře, které létá. Může také zpívat. Zpěvný pták. A může to být také dravý pták, jako například orel, který zabíjí jiná zvířata. Tam, kde jsou mladí ptáci, tomu říkáme hnízdo. Tam jsou nejdřív vajíčka ptáka a potom jsou tam malá ptáčata, to znamená mláďata ptáka. Ptáčata čekají, až přiletí matka a nakrmí je. Potom se naučí sami létat a můžou odletět někam jinam. Létat umějí také motýly. Motýly jsou taková zvířata, která můžete vidět na louce, na květinách. Mají krásná barevná křídla. Na louce, na trávě, na zahradě můžete také najít různé brouky. Tohle vypadá trošku jako beruška. To je brouk, který má takové červené krovky a na nich má černé tečky, ale můžou být i jiní brouci. Mají obvykle 6 noh a tohle jsou jejich tykadla. Zvíře, které se plazí po zemi, je had. Had je zvíře, které nemá nohy. V Česku nemáme mnoho jedovatých hadů. Když vás jedovatý had kousne a vypustí do vašeho těla jed, může vám to ublížit a jestli je to velmi jedovatý had, může vás to i zabít. Takže na hady pozor. No a nakonec tady mám ještě rybu. Ryby žijou ve vodě. Můžou žít v rybníce, jak jsem řekla, například kapři, ale můžou žít také v řece.
například pstruzy a další. Člověk, který ryby chytá, se jmenuje rybář a když ryby chytáme nebo lovíme, můžeme také říct, že rybaříme. Tak, to bylo všechno o české krajině. Doufám, že to pro vás bylo užitečné. Jestli se vám to líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu a budu moc ráda, když mi dáte super thanks tady na YouTube anebo mi třeba něco pošlete na PayPal. Pomůže mi to. Díky moc, mějte se krásně, nashledanou.